Hezký den, vážení přátelé. Vítejte ve čtvrtém dílu pokročilé propagace Affiliate Marketing 2. V minulém dílu naší školy infopodnikání jste se seznámili s Affiliate Marketingem, který je tou nejjednodušší cestou k získání příjmu pomocí publikace na životbezhranic.cz. Měli byste být registrovaní do Affiliate programu a měli byste mít svůj unikátní Affiliate odkaz, díky němuž můžete vytvářet extra příjem v řádu několika tisíc měsíčně a více. V dnešní lekci vám ukážeme, kde můžete jako affiliate partner propagovat svůj biznis, aby vám generoval co nejvíce příjmu. Nemáte přístup k vzdělávacímu programu? Registrujte se. Pokročila affiliate propagace. Nejdříve se zamysleme nad tím, jaká je vaše představa výdělku. Pro začátek to může být nějakých 2 či 3 tisíce korun měsíčně. Pokud však myslíte své internetové podnikání vážně, bavíme se o částkách v desítkách tisíc korun měsíčně. To je hladina, na kterou můžete směle pomýšlet, pokud se budete řídit radami naší školy infopodnikání a podstoupíte soustavnou a vytrvalou a konzistentní aktivitu. Chcete-li více informací, klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Přejeme vám hezký den, uvidíme se na druhé straně.